tam bylo, když se pak zpíval do Beše a zase byl hodně na střeše, ale a nejhradější se tady při písních Oldie Noty mi plivla na noty. No, já jsem tu písem před méně lety v hotelu v Liberci, v hotelu Schwarzenegger. Víte, který se jedná? Miloš Dvořáček, tomu to říká, tak říká Zlaté mluvu, Švarce Pece. No, tak jsem tu píseň zkrátil, zkonkretizoval, zahustil, přejmenoval, takže teď se jmenuje velmi originálně. Píseň proti Štrejklovi, Redlovi, Nohavicovi. Ale začínám už tušit, proč musí pořád to mě mušit.